Dobrý den u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Jakub Korejs. Člověk s velkým záběrem, který se v současnosti věnuje nemovitostem, moderování podcastu Bomby k tyči, komentování hokeje na O2 TV, je majitelem kavárny Walter v Plzni a v neposlední řadě je bývalý hokejista, který získal s brněnskou kometou stříbrnou a bronzovou medaili v extralize. Kubu v příběh si můžete přečíst v první knize bez frází i s dovětkem pod názvem Neměnil bych a jeho druhý příběh pod názvem Bez červeného koberce na našich webových stránkách. Kubo, ahoj. Karle, čau, děkuji moc za pozvání a děkuji za hezký úvod. Hezky se to poslouchá. Z radostí. Kubo, si uh, jsi známější hokejista nebo moderátor? Myslím si, že se to tak trochu jako propojuje. Asi by to měli posoudit jiný, to asi bych neměl soudit já. Každopádně asi nebudu, nebudu se schovávat teda a řeknu asi, že mám pocit, že moje popularita je větší po kariéře, než byla během kariéry. Podle čeho to poznáš? <laughs> Myslím <laughs> si, že, že okay, popularita, asi asi přehnané slovo, ale samozřejmě ten uh, dosah televize je má širší záběr, není to jenom na ten jeden hokejový trh, kde ten hráč momentálně hraje, když já, tož pro mě byl sebe ten největší záběr v Brně, ale přeci jenom také se dostanu i mezi ostatní fanoušky a v neposlední řadě tomu pomáhá samozřejmě podcast Bomby Ktyči, který míří přímo na, to hokejový, na ty hokejové fanoušky a, a znova. A není to jenom o jednom ústu, je to o celé extralize, je to celé republice, takže a myslím si, že se dostávám do podvědomí a mnohem víc fanouškům až v téhle fázi po kariéře. Pamatuješ si moment, kdy se v tobě otevřelo to, že chceš moderovat? No, já jsem to možná v hlavě měl tak trochu pořád, nebo, ale nějak jsem to jako aktivně, no, říkal jsem si, že by mě to bavilo a vím, že takovou, takovou tu postrčení myšlenku mi dal Vilda Franěk, který tenkrát možná Vildu Franka dostal na Twitteru, hmm tak ho znáte, je docela výrazná postava českého Twitteru, hodně schopný, kluk. A tenkrát tady v úvozovkách byl ještě v Plzně u akademiku a už si tak nějak jako klestil uh, tu svoji cestu do Prahy. A uh, on mi řekl, jo, tak měl by si komentovat, tak to zkus někde. A s vlastně mi pomáhal tenkrát Franta Suchan, mm -hmm. od vás bez které který uh, mi tak jakoby zjišťoval trochu cestu, možnou cestu do české televize, Vím kde, o tom, která, vlastně, která nakonec nedopadla. A, a pak už nevím, kdo, jestli to byl Franta Sucha, nebo jestli to hmm. napadlo mě, nebo jestli mi to řekl někdo jiný, tak mi poradil: Hele, tak Outučko teďka bude vysílat hokej, okay, tak určitě budu stavět redakci. Takže uh, já jsem se prostě sebral a snažil sehnal jsem číslo na, na Marka Kinderné, ředitele televize. Tomu jsem zavolal dost překvapivě, Karle mi to nevzal, ani mi nezavolal zpátky. <laughs> <laughs> a a potom, potom jsem si tak, když se naozval zpátky, tak jsem si tak nějak na, na Twitteru jako se snažil vyhodnotit, kdo asi by byla další relevantní osoba z té televize, komu se ozvat. A napsal jsem Davidu Solnářovi, který se stará o, stará o PR, ten mi odpověděl, že děkuje za zájem a že to samozřejmě předá dalším lidem, kteří se o to, se o to starají. A, a no a nic se nedělo nějakou dobu a za tři měsíce za tři měsíce zazvonil telefon a ozval se Honza Homolka a šli jsme na první schůzku a byli jsme dohodnutí. A jede to dál. Já se ale vrátím do toho momentu, když říká, že v tobě to bylo delší dobu. Ale co ti jako vedlo k tomu, že chceš moderovat vnitřně? No... To jako tak, to je hodně složitá, složitá otázka. Vlastně jako jednoduchá otázka, složitá odpověď. No, když budu trochu sebekritický, hmm. nebo ne sebekritický, mně přijde, no, trochu jsem asi chtěl přinést něco nového do toho, do toho prostředí do toho mediálního prostředí kolem hokeje. Hmm. Hodně jsem se inspiroval v Zámoří, furt jsem koukal na to, jak tam, jakým způsobem tam bývalí hráči komentují ty, ty utkání, um, jak vlastně ty novináři tam fungují. Přišlo mi, že to tady u nás v republice moc není, což ale už asi byl spíš bod, kdy jsem vlastně věděl, že do toho vlaku nastoupím a tak nějak jsem se na to připravoval, ale... Mm. Uh, nevím, no, já to já říkám, že prostě ve všech nás, kdo takhle jsme nějakým způsobem vlastně dobrovolně v mediálním prostředí, tak je velký kus jako nacizmu a chceme být vidět. <laughs> máme trochu rádi pozornost a myslím si, že spojit to s toho a s tím, že jsem chtěl být v to pořád tom okovém prostředí, bylo asi něco, co mě dovedlo k tomu, že jsem takhle aktivně se snažil získat tohle místo. Aha. Já s tím, co popisuješ, tak tomu rozumím. Nicméně, když třeba mám mluvit jako o sobě, co mě k tomu vedlo. Tak já vždycky, když jsem něco četl nebo něco viděl, tak jsem se chtěl hrozně doptávat dál. A tohle je jako dobrý prostředek: když toho člověka máš a něco o něm víš, tak vlastně dostat z něho ty odpovědi, které tebe zajímají. Takže. Uh, mě zajímá ten člověk, to bytí, ta duše, tak uh, to byl jeden třeba z důvodu jako mých osobních, když to mám trošku přehrát jako uh, sám na sebe a potom samozřejmě ty následné věci, ono přes to moderování bych řekl, že člověk taky vyjadřuje hodně svoji osobnost, uh, to jak se ptá, tak říká hodně o hodně něm a, a to, že jsme extroverti, tak uh, to se nedá popřít. Uh, asi málo který introvert uh, by mu to bylo třeba příjemný. Já jsem vlastně, že ty, ty uh, vyloženě to máš od začátku, že se ptáš, já jsem tady v té pozici nebyl na začátku, že já byl vyloženě u stolečku během zápasu a uh, spíš jsem komentoval to, co se děje na, na hřišti, teďka vlastně od loňské sezóny tak působím jako reporter, kdy dělám rozhovory s hráčem a trenérem, jak před zápasem, během zápasu, po zápase. Což je složitější disciplína, než to možná úplně na první pohled vypadá, protože samozřejmě během toho zápasu jsou, zápasu jsou docela vyplatí emoce. Vždycky jeden, jeden trenér je naštvaný, druhý je šťastný. Takže... Um, a čas je krátký, ne asi? A čas je krátký, samozřejmě, jako by na tu formulaci na tu formulaci otázek a hlavně jako je nechci nikoho našlat. Zároveň tam je tam, tam to strašně tenký, tam za první nechci být alibista a ptát se na kraviny, protože samozřejmě fanoušek se taky něco chce dozvědět, ale zároveň prostě, ale zároveň se nechci zeptat špatně toho trenéra, který by mohl hodně rychle vyjet zpátky proti mě. Ale já si myslím, že to se mi vůbec nestalo zatím, naopak trochu benefitu z toho, že se s řadou těch lidí znám, a když se s nima neznám osobně, tak samozřejmě tak o tak tak sobě víme, takže spíš, takže jakoby to, že by na mě někdo jako nastoupil zpátky, se mi ještě nestalo, no. Nicméně od roku 2020 je tady podcast Bomby k tyči, kde jsi moderátorem nebo respektive spolumoderátorem a tam už vyjadřuješ svou osobnost jako takovou. Ten počátek byl vlastně u Bezfrází, kdy ty jsi byl u počátku Bezfrází, byl jsi jeden z těch zakládajících lidí a myšlenkově si to tvořil a my můžeme v klidu prozradit, protože to není nic, co by, co by bylo v zákulisí, naopak, že když si přišel s tímhle formátem, tak Fanda fonda, Suchantěho schodil ze stolu, jestli to říkám dobře. No je to tak, no. Je to, je to naprosto tak, no. Fanda neschodil ze stolu, ten formát, Fanda schodil ze stolu vlastně kvalitu první epizody. Mm -hmm. a, a což samozřejmě zpětně jako asi Konec dobrý, všechno dobrý, ale uh, musím přiznat, že v tu chvíli jsem nebyl úplně šťastný, protože jsem tomu do, do, dal docela dost času, ale je pravda, že se to vydávalo malinko ve spěchu. Já trochu jsem zastánce toho, že radši vyjít víc ven a ladit potom zachodu, než se snažit něco připravit do, do posledního detailu, do dokonalosti a odsouvat to vypuštění. Takže tady v tom třeba jsme se úplně jakoby nesetkávali s fandou. Ale no je to tak, My jsme nahraný pilot, Mělo v podstatě jsme byli den dva od vydání a Fanda jakožto, jakož šéf bez frází, tak uh, to v poslední chvíli stopnul, že se mu to nelíbí. A tenkrát byl plán takový, že byl plán takový, že byl, ke konci sezóny nějak a byl plán takový, že přes letos to budeme zkoušet prostě do takzvaně do zdi nahrávat a, asi si dokážeš představit sám, když máš domluvat čtyři lidi v létě a nahrávat něco, co vlastně ani nejde ven, tak jaká byla ta, ta domluva. Takže podle mě jsme to také nahrávali jednou a pak jsme se víceméně nedohodli a celý ten projekt tak jako usnul. A já jsem ho v podstatě oživil až ve chvíli, když už jsem v bezfrází nepůsobil. Nicméně mě se na to líbí. A to se prolíná i dalšíma doménama tvýho života že uh, ty, i když ty někdo tě něco schodí ze stolu nebo narazí do, do zdi, tak ty nejsi vůbec uražený a jdeš si za tím. Tenkrát jsem uražený byl, Karla. To je upřímný. <laughs> Tenkrát jsem uražený, jako uražený, jako byl jsem, byl jsem naštvaný, no, samozřejmě, nebyl jsem, nebyl jsem z toho šťastný, ale Nevím, nevím, no, tak já jsem prostě us, uspal ten projekt a potom se to sešlo, protože náhodou s Richardem, se, se, s Richardem Tesařem, se kterým ten, ten děláme, tak jsme se potkali na útůčku a, a seděli jsme takhle po jednom ze zápasů v hospodě a, a z něj vypadlo, že si že připravuje podcast a, a já jsem říkal, no já mám taky jeden šuplíku, tak nerozjedeme to spolu. No a v podstatě to bylo fakt tak, že jsme normálně za tři týdny vydávali první díl, no. Tak opravdu jsme, tak já jsem na tím hodně přemýšlel, na tím podcastem, jak by to asi mělo vypadat a měl jsem něco v hlavě, takže jsme to dali rychle dohromady a, a ladili jsme to potom za chodu, no. Ty jsi to říkám dobře, tak se inspiroval uh, během svý uh, kamarádský návštěvy u ne, jednoho z našich dalších příběhů, Andreje Šustra. V Americe. už jste měli úplně všechny, ale normálně jsou všichni si, jsou vaše příběhy. Všichni ne, jako já si myslím, že ta studna, <laughs> studna je nekonečná, rodí se pořád na nový skvělý lidi, takže inspirace vždycky tady na tom světě zaplať pán Bůh bude dost. Ale zpátky k tomu podcastu nebo k tomu počátku uh, aspoň myšlenkovýmu, kdy, kdy ta uh, myšlenka otěhotněla, tak byl právě v té Americe, kdy ty si kdy Andrej poslouchal jeden z nejlepších podcastů, nebo dlouhodobě v té první třicíce hokových podcastů je na druhém místě, což je Spytin čikla Čiklec, jestli to říkám dobře. A to bys... nějaký... A víš, který je předtím? Jo, Haki Central. Okay. a to se koukal na, kde na žebříček? To jsem koukal na žebříček, Ježíš klidně tě to pak pošlu, teď to z nevím, ale díval jsem se na nejpopulárnější, dlouhodobě nejpopulárnější hokejový podcasty. Tak první jo. dlouhodobě je Centrál, Central, druhé je Chicklets a třetí je Dropping the Gloves. Jo. Jenom tak jako. Pro, pro, pro pokud nás někdo poslouchá, takže, takže, tak vždycky jako inspirace není, není dost, nevím, jak, jak, je to relevantní, nebo možná ty žebříčky se můžou měnit a tak dále, takže vždycky je to nějaký, nějaký hodnocení. Každopádně to patří k těmto podcastům rozhodně, jako to, že, to že jsou jo, já, já právě jsem měl za to, že jsou jako suverénně nejposlouchanější hokejový podcast, mm -hmm. A oni snad dokonce i v Kanadě, kde samozřejmě v Kanadě hokej absolutní náboženství, tak uh, tam jsou podle mě oni a Joe Rogan, což je jako asi teď nejznámější podcast na celém světě, mm. tak uh, oni dva jsou, se tak jako střídají, kdo je, kdo je znovu, zrovna nejposlouchanější podcast vůbec v celé Kanadě. Okay. Takže je pravda, že tam jsme, tam se hodně inspirujeme, a tam asi jako vlastně hlavní část inspirace je ta, že my chceme, aby to byla sranda. Jo, já samozřejmě vím, že je tady publikum, který zajímá hodně odborný pohled na ten hokej, ale uh, pořád si myslím, že je větší to publikum, který zajímá prostě to, co se malinko děje za oponou, um, kteří se u toho rádi zasmějou, slyší ty při, při, uh, příhody z hokeje, takže těchto lidí je mnohem víc. A je to vlastně i to, co nás baví na tom. Ale já tady nechci někomu, někomu popisovat, jakým způsobem přinec, zakládá akce z obranýho pásma, ať, ať vím, že to pro někoho bude zajímavý, ale prostě mě samotného to úplně nebaví to předávat. Mě spíš prostě baví tak nějak glosovat vtipně, co se děje a, a, hlavně si pořád říkáme, že prostě každý ty bomby, každý ten díl, že musí být sranda. Vždycky si na konci řekneme s řechadem bylo to vtipný, bylo to vtipný, asi jo. No. Okay. Takže hlavně fakt se má byla sranda. Pojďme k tomu, vlastně, když člověk začíná do něčeho nového a pořád se učí a člověk se učí chybama, protože jinak by se nemohl lepšit. Tak co pro tebe byly, nebo možná do jsou takový největší úskalí tvého moderování? Jo, Karla, asi tam bylo asi, když budu mluvit o, o, o tu televizi, kde vlastně to je přímý přenos, což je náročnější, že jo, tak o tam je problém, nebo tam je těžký sformulovat rychle a srozumitelně svoji myšlenku a dostat ji ven. Protože tam je prostě neustále omezený čas, má, máš jako, má, že jo, tak ty to znáš taky, yeah. máš, máš v, uchu, v uchu sluchátko a v podstatě začneš, že řekneš tři slova a už ti a říká zkrať to. Jo, takže v, uh, opravdu formulovat tu myšlenku jasně, srozumitelně a rychle, neříkat parazitní slova, tak to je něco, s čím já myslím si, že jsem to samozřejmě zlepšil od začátku, to by bylo špatné, kdybych to počítal, tak nezlepšil, ale zároveň pořád cítím, že mám ještě prostor, kam to posouvat dál, takže to je, to je na to nejsložitější a potom, v, potom soustředit se opravdu na, to, na ten přenos, protože že stojíš na tom stadionu a, a ano, lidi vidí jenom tu kameru a kouká na tebe, ale za tou kamerou jsou fanoušci, chodí tam lidi, svítí světla, teď se tam může stát někde nějaký problém, to bylo v Třinci, já se to mě totálně rozhodil, my jsme hráli v Třinci, a respektive jsme vysílali z Třince, podle mě to bylo v finále playoff, pr, ta první sezona, co jsme na tu televizi vysílali a, a tam jenom je to nejvtipnější podle mě střih v televizi, my jsme, a, máme že, mikrofony bezdrátový Aha. a teď se stalo to, že uprostřed toho, uprostřed toho, a běžel to, my jsme mluvili a na, a na obrazovce byly nějaký prostě obrázky, ty pokryjovačky, nějaký prostě akce. Uhum. A do toho nám někdo to studio vypojil ze zásuvky celý. Takže to celý zhaslo. A teďka to totální panika, je tam všichni začnou lítat, že jo. Honza Homoka, totální profesionál, ten prostě mluvil dál, tomu to jelo. Já totálně skoprnělej a nejlepší že pak je stříh do toho studia a my tam najednou stojíme a, tam a máme náhradní mikrofony, které jsou tam připraveny u každého studia, ale ty měly ty šňůry, ne? Jo, Takže vlastně mluvíme, máme ty, jako ty profesionální mikrofony o tu TV Sport, záběry z třech zpátky na nás a my už tam máme ty šňury a, to, a to jsem to totálně ale to jsem jako nevěděl, co říkat, to jsem se jenom modlil, aby už to šlo do příspěvku. Kde všude ti tek pot? Všude úplně. A to, mi teče, to, mi teče, to mi teče, pořád, ale jako já jsem pořád tak jako zdravě nervózní. aha. aha. Trochu mi, to, trochu mi to, supluje. Ty jsi to malinko zmínil před tím natáčím, než jsme začali. Mě ta televize supluje sport. Ten adrenalin, hmm. to, jak stojím prostě před tou kamerou a teď to odpočítávají, běží ta znělka, 20 sekund do přenosu, prostě 10 sekund, hmm. jo, jedou 3, 2, 1 a jedete, tak to prostě, jak když jdeš na první boli před zápasem. Je to ten výkon, a, je tam ten výkon. Přesně, přesně, tak to, to mi to, to jsem, to cítím, že mi to fakt jako supluje. No? A baví mě to hlavně, baví mě to, ten adrenalin. Protože v běžném životě toho adrenalinu, podle mě, když si na to zvykl jako sportovec, si to budeš sám, tak v běžném životě ho tolik nepotkáš, pokud mu nejdeš nějakým způsobem naproti. Rozhodně ne takovej. No, je to tak. A co se týká moderování uh, v bombách tyči, tak uh, co tě jako v čem si třeba překážíš nebo co je pro tebe největší stres? Tam je pro mě největší stres, když máme hosta, tak aby ten rozhovor byl dobrý. Hmm. Aby jsme byli dostatečně připravení, aby jsme neudělali chyby v přípravě a aby opravdu ten rozhovor plynul a nebyl takový prostě nějaký unilej a sekaný. To je jakoby, není to stres, ale je to taková jako přirozená nervozita. Jo, když, už já, prostě když, už, když už ten host si najde svůj čas a přijde za náma do toho studia, sedne si tam s náma prostě minimálně na hodinu, možná i na, navíc. tak já prostě chci, aby viděl, uh, aby viděl z toho, že jsme připraveni, že jsme si o něm něco našli a že se ptáme na ty správné věci, o kterých on má co říct, tak beru to jako úctu k němu, že, jako, že jsme tomu i věnovali, že on nám věnuje čas a my jsme věnovali ten čas, aby jsme na ně byli připraveni. Rozumím. Takže, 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 si dávám zážit, nebo chci vždycky, aby ten rozhovor byl dobrý. A čím větší jméno máme, tak samozřejmě tím jsem lehce nervóznější. Jo, třeba jsem byl, byl jsem poměrně nervózní, uh, když jsme měli uh, Barboru Snobkovou, Haberovou, Aha. generální manažerku z party, jo, taky úplně nedostaneme, tak z těch manažerů není úplně jednoduchý někoho dostat do, k nám do studia, uhum. a když ona přišla, tak jsem fakt jako bych si uh, dával záležet na tom, bo chtěl, abych to bylo, aby to bylo fakt dobrý, až se to možná jako přetavilo v to, že Richard se začal dělat srandu, že jsem nervózní z té báry, jako jo, že, že je ženská, jo, takže <laughs> to bylo zase, zase, my tam dostaneme ten vtip do toho takovým způsobem. No. Takhle, věci, z kterých si člověk nemůže udělat srandu, přece nemůže brát vážně. Přesně tak. <laughs> Ty jsi to tady před chvílí popsal. Já s tímhle souhlasím, protože znám ten rozměr, jak zvedení rozhovoru, ale potom být expert u toho sportu samotného. To jsou dvě rozdílné disciplíny, přestože tam některé věci jsou společné. Nicméně mě zajímá, u obou si myslím já, že je důležitý tak, aby to člověk mohl odvéd správně, tak je důležitý insight jako takový. Jak ty se dostáváš k tým insight informacím nebo dostáváte? Jak je to těžký, složitý? Jak třeba pracuješ s tímhletým? Já nevím, Karl, jestli je úplně jako... Ten insight je samozřejmě skvělý. Ten je skvělý, tím tomu dáš úplně rozměr. No a k tomu třeba mě pomáhají ty bomby k tyči. Víš, že se potkáváme s těma klukama, že mě, mě, už taky odrůstají ty moji bývalí spoluhráči, ty kluci, proti kterým jsem hrál, ty všichni taky odrůstají, mizí z té ligy a jsou tam mladí kluci, který, který já v podstatě neznám. Mm -hmm. A já vlastně díky tomu, že děláme ty bomby k že se s těma klukama potkáme, tak asi jako já jim nepíšu a nevyzvídám, řekněme mi, co je novýho prostě, jo, ale jako asi se můžu občas na nějakou maličkost doptat. Mm -hmm. takže, takže tím vlastně si udržu, my si myslím, nebo vytvářím tady ty nové vztahy a vazby, kterými můžou pomoct k tomu potom získat nějaký jak ty říkáš uh, insight informace a, a tam je samozřejmě taky důležitý, za to, to, to budeš sám vědět, jaký je důležitý vědět, jaký insight informace můžeš vypustit a jaký hmm. si musíš nechat pro sebe. No. A to už asi jako na a to inteligenci to... a vyhodnocení uh, tvojí nebo mojí, to, jestli, jestli něco vypustíme a ten hráč nám pak nebude chtít nic říct, to už je prostě naše chyba. No. Tam samozřejmě je velmi důležitá ta důvěra, člověk musí umět udržet tu hranu, protože lehce se překročí a ztratí a, a naopak těžko, těžko získá. Já to jenom říkám, protože hmm, tam, co mě uh, osobně, ať už právě, uh, když už je to ukomentování samotného nebo u uh, moderování, jako co mě nějakým způsobem i to irituje, Každý máme nějaký svůj styl, každý uh, se opakujeme v určitých věcech, ale uh, to, co jako dlouhodobě za mě je špatně, když ty lidi jsou rutinéři. A rutinérem myslíš to přesně, Karle? Rutinér je člověk, který vlastně jenom mluví obecně, když to řeknu uh, takhle, jestli je to jsem dostatečně. Jo, že vlastně se nedostane právě do toho vnitřního pohledu, nemá ty informace, nesleduje to, uh, nesleduje to z pohledu celku, nezná vazby, uh, nezná, nezná třeba tu hru jako dostatečně. Takže uh, tohle je za mě rutinné. Protože ono, ono potom člověk, když dokáže někdo mluvit dobře a má ten dar, uh, že je retorik, tak ono spoustu věcí se zakraje. No, já si, mysl, já, jako, já si, myslím, že poz, poznám, když ten, když budu říkat expert hokejový, si do toho studia šel sednout a nedělal si žádnou přípravu. No. To prostě poznáš, no. Ale snaží se to okecat na to, na to, že to jenom hrál. A to nestačí. To poznáš? To, to poznáš hned, no. A já to poznám i na sebe a, a, Honza Homolka to na mě taky pozná. Když to je jako, já vím, že jsem v nějaký zápas, nějaký zápas v Liberci to bylo. Liber, možná byl Liberec Kometa, nebo já už si nepamatuju, kdo tam hrál, ten soupeř. A, a já jsem psal, já jsem pak Honzovi, nějak jsme se viděli na dalším zápase a říkám, já jsem byl tak, jak já, byl připravený, ale nedostatečně. Začal jsem to dělat asi hodinu a půl předem a neměl jsem to dostatečně uzdravý v hlavě. A on mi říká, já to hned poznal. No, takže uh, si myslím, že člověk, když se na to soustředí, tak jasně pozná, když někdo něco jenom okecává a neřekne v podstatě nic jasně. No. A to je vidět, že se na to nepřipravoval. Hmm. Z přípravy třeba, uh, když uh, ty se připravuješ na něco, třeba na bomby k tyči, uh, kolik tě zabere časově příprava? Samozřejmě chápu, když někoho znám to sám, když někoho znáš dobře, tak je to hodně kratší, uh, když někoho člověk jde poprvé, tak je to asi delší, ale zhruba. Bomby k tyči, když děláme ten, uh, vlastně máme to, ten podcast rozdělen na dvě části. V první části se bavíme my s Richardem o aktuálním dění, mm. tak uh, tam společně vybereme témata a tam mi trvá ta případa. Záleží taky, oby na, záleží taky na závažnosti témat. Jo, mm. samozřejmě, pokud jsme řešili třeba, já nevím, co tam bylo, případ Tomáše Krále, že o jeho, jeho údajní spolupráci se STB, tak samozřejmě na to tu přípravu děláme velkou, protože tam si dávám hodně záležet na formulaci, čím vážnější téma, se prostě, tak tím je ta příprava důkladnější, protože se opravdu dávám zážet na tom, abych, aby to, co chci říct, opravdu vyznalo tak, jak to chci říct. A, ale když to řeknu z průměru, tak třeba na ten předes se připravuju třeba dvě hodiny a potom na ten rozhovor to, to znova, to záží, jestli toho člověka znám nebo neznám, ale je to taky třeba dvě, tři hodiny se na ten rozhovor vždycky připravuju. No. OK, jak dlouho se připravoval ty na mě? Já na tebe, já většinou si dávám, uh, většinou mám rád, já na to potřebuji klid, což je těžký a s tím vždycky uh, ono řekne se, že člověk se má najít klid a soustředit se, protože uh, dneska nás pořád něco uh, rozptiluje. Ale na tebe jsem si dal, přestože jsme se domluvili včera, což já mám rád, jako vždycky tyhle ty výzvy. A obecně se snažím na večer už potom nic nedělat, i kvůli rodině a takhle. Ale včera jsme se domluvili někdy v okolo druhý, jestli to říkám dobře, jsme to definitivně potvrdili. Jasný. A takže jsem pak odpoledne měl ještě plán, ať už pracovní nebo rodiny. A včera jsem tomu věnoval i s Neškem 4 hodiny. – Tak to je hodně. – A to mám, to, sami... já to mám rád, já totiž mám rád to, že uh, jedna věc je, uh, to asi znáš ze sportu sám, člověk vždycky by měl mít natrénováno, vždycky. A pak je důležitý, co použije. Pak si myslím, že když má člověk natrénováno, tak ti to dodá takovou tu za prvý uh, sebedůvěru a za druhou za druhý lehkost. To, že já mám taky rád. Bej připravený a vědět zhruba, kudy to chci směřovat. Z druhé strany nikdy se nechat uniknout to momentum, když je to zajímavý a ten člověk prostě mu to jde a myslím si, že je to fajn pro posluchače a baví to nás, baví to je, tak klidně můžeme jít úplně jinudy, ale prostě natrénováno člověk musí mít a pokud nemá, tak mě to nevyhovuje. Takže se snažím být připravený, samozřejmě to neznamená, že dokonale vím všechno, nevím, jsem normální chybující člověk, takže snažím se, snažím se ale na to připravovat. No. A my, já s tebou souhlasím, když máš tu přípravu, tak si pak komfortní, prostě a dovolí si odbočit z toho, že jo, protože víš, že jsi připravený. A zase já jsem slyšel uh, teorii, že ten uh, spovídající, no ten moderátor, že by měl mít vlastně jako co nejmenší tu přípravu, aby se vžil jakoby do pozice běžného posluchače a nepokládal ty otázky cíleně. Ty nevím, jako tohle to úplně nedokážu posoudit. Já si nemyslím, já si myslím, že naopak v kufru je dobrý mít toho co nejvíc, protože Ono většinu nepoužiješ, ale jde o to, že uh, když třeba ten host něco řekne, tak ty to můžeš dát do kontextu a právě proto je to zajímavé. To je ten moderátor, aby uh, ty lidi, když něco poslouchají, poslouchají to poprvé, tak aby uh, z toho dostali vlastně co největší zážitek. To neznamená vůbec chytračit, poučovat nebo něco, ale když to je jako dobře doplněný a, a s citem daný, tak si myslím, že je to žádaná vhodný. Tak to máš těší, jak těžší, jak to máš napříč všema sportama, no? to fakt jakoby třeba z mojí strany by obnášel obrovský množství přípravy, protože samozřejmě mám jakoby nějaký obecný přehled o sportech, ale ten, bych, ten nesahá moc daleko, no, takže tímto ty máš dost složitější. Ale to je zajímavý a zajímavý je samozřejmě, já velmi často, nebo ten základ je v tom, že navazuju na ty naše příběhy, takže na ten lidský příběh, což mě samotného uh, velmi zajímá. A z druhé strany uh, já to beru jako obrovský dar uh, se neustále rozšiřovat si uh, obzory, protože si myslím, že ze své podstaty jsem zvědavý. <laughs> takže, takže já to beru jako, jako velký dar a, a, a obrovskou příležitost. Jsem rád, že to takhle můžu, můžu dělat. Myslím si, že o moderování uh, jsme si krásně popovídali jako kolegové. <laughs> uh, Něco baví u tebe, Kubo, je, ty máš neuvěřitelný uh, rozsah. Jak to všechno stíháš? No někdy blbě. Dneska, zrovna, dneska jsem teda, jak jsem zaplnil mikrofon a kameru, tak jsem nasadil profesionální úsměv. Dneska nejsem úplně šťastný člověk, teda, bych ti pravdu řekl. Ale uh, stíhám to tak nějak jako, jo, některý dny jsou náročnější. Musím říct, že dneska, je, že to je dneska? Dneska je středa? Dneska je středa? já jsem vlastně byl pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý pryč. Jo, takže já jsem vlastně tři dny mimo kancelář pracovní, takže mám tady toho malinko nahromaděno ještě na začátek měsíce. Uh, dělají se výplaty a ten začátek měsíce je spojený s hodně věcma, takže mám toho docela teďka dost, ale nějak to zvládám. Já samozřejmě na to nejsem sám, jako to už je v podstatě armáda, armáda lidí, který, se kterými spolupracuju, nebo kteří jsou zaměstnaný, takže takže samozřejmě na to nejsem v žádném případě sám, ale já obecně se snažím dělat věci, které mě baví. A tak nějak to jakoby, jako nějaké základní pravidlo. Baví tě samozřejmě... toho teda dost. <laughs> a tak to bylo takový, že jo, tak jako začal jsem s nemovitostma, což byla věc, která mě jako by i bavila, zároveň prostě mi přišla relativně jednoduchá, jednoduchý počty k tomu, abych se zajistil finančně. Ve chvíli, kdy jsem prostě se cítil komfortně, tak ten cen o kavárně jsem víceméně měl vždycky, Ať samozřejmě ta, ta, začátečnická najvita je k tomu hodně potřeba, ale prostě taky znovu. Přál jsem si kavárnu, říkám, tak, tak, zkusím otevřít kavárnu, no. A, což se samozřejmě povedlo hodně. Velký díl na to má můj bývalá přítelkyně, se kterou jsme tohoto rozjížděli. Jo, tam opravdu ten rukopis je... Tak no, to je takový začarovaný kruh, jako by, co bylo dříve si stepice nebo vajíčko, že jo. Jako mě by, ten, beze mě by vůbec ta kavárna jako nevznikla, protože já bych já získal ten prostor, ten první nápad, ona tom potom vtiskla tu tvář prostě tomu, jak to vypadá, jak to působí na venek. Hmm. Takže, takže, to, se, to se povedlo a ve chvíli, kdy to běželo, tak jsem si otevřel uh, coworking, coworkingový centrum hmm. sdílený kanceláře, což taky jsem tak nějak jako si říkal, tady v Plzni to není, tak pojďme, tak, tak, bych to tady zkusil. No a pak jsem si rozmyslel, že, může, že chci být, že chci být vidět, tak jsem začal dělat podcast do toho televize, takže jako všechno jsou to věci, které mě baví, jak ten základ toho mě samozřejmě baví. Samozřejmě teďka sedím tady u sebe v kanceláři, vidím tady ty papíry kolem sebe a, a mám z toho návaly úzkosti, co je tam na, na ty, práce práci je hodně věcí, které mě dost štvou, ale to si myslím, že je spíš můj problém, že nedokážu ty věci delegovat na někoho jiného a, a, a tímhle způsobem si ulevit. Jaký je tvůj lék na osobní úzkost? <laughs> Mám to tak podle poslední dobou tam třeba jednou za týden, že fakt sem přijdu a jako říkám, ty krabe, a ne, tak to přijde další a něco, něco se, něco se pokazilo. A něco, a něco je jinak, než je bylo naplánovaný a tohle nejde. Tak jako občas prostě tady uh, se musím nadechnout a řeknu si, prosím tě, se zvládají to lidi, mají větší firmy mnohem, mnohem náročnější, tohle není zas tak složitý. Sedni se, zorganizuj, zpomal si to a jeď dál, no. <laughs> a nebo, a nebo zavřít domů, to taky dobře, taky funguje. <laughs> Mám chuť říct prostý slovo, který si všichni domyslí. A... Přesně tak. A je to tak. Přesně já, tak. já se dostanu do momentu, ty jsi začal právě těma nemovitostma, to popisuješ i ve svém příběhu na bezfrází, kdy ty už svý, uh, během své kariéry v 27 letech si dostal uh, takovou myšlenku zrevidovat si uh, své finance a říct si, jak dlouho by si s tím vydržel. A zjistil si, že by to bylo jeden rok a právě proto se začal finančně vzdělávat ve finanční gramotnosti a začal si pomalu právě investovat do, do nemovitostí. Ty si říkal, že i do té doby si vydělával dobrý peníze že si udělal jednu špatnou investici do velkého bytu v Plzni, to už jsi zmiňoval i v jednom zajímavém článku z roku 2017 pro filmák. A takhle to, začalo, takhle to začalo v tobě jako šortovat. Ty jsi jedna spíš mála vrcholových sportovců, který takhle přemýšlí. Je to tvoje povaha? Byla to nějaká voba? obava jako z budoucnosti, nebo co byl ten motor, kdy jsi vlastně si vlastně si, si, tohleto uvědomil a začal si s tím něco dělat? Tak motor byl hlavně asi to, že jsem si v těch uh, 27 nebo kdy tak uvědomil, že v národě už asi hrát nebudu. Když jsem dával v průměru jeden na půl gólu za sezonu, tak jsem najednou si uvědomil, kde asi to, to moje místo je. A věděl jsem, že budu rád. Byl jsem taky často zraněný, tak jsem věděl, že budu, že budu rád, jestli si vůbec ty extralize udržím další prostě dva, tři, čtyři, třeba 5 let. A že bych měl nějakým způsobem vymyslet, co s penězma, no. Takže to si docela dobře na to přišel, že, že velký, velký hnací motor tady toho byla ta obava. A asi by to mám trochu v povaze, no, tak nějak jako furt přemýšlet a být připravený jakoby na třeba na nejhorší variantu. No a... Tenkrát to, to bylo tak? No, já jsem žil, tak já jsem v 18 letech, jsem odraftovaný v prvním kole, což. Phoenixem, ne, nesleduju nesledu hokej, tak opravdu prostě jsem v tom ročníku byl někdo, byl někdo vyhodnotil, že jsem 19. nejlepší na světě. A samozřejmě tak moje kariéra asi měla vypadat vodost jinak, než nakonec dopadla nebo se očekávalo. Tam jenom můžeme krásně doplnit, protože mě se tenhle ten moment z toho tvýho příběhu prostě líbí a myslím si, že by to i teď mělo zajít a zaznít, že když se byl draftovaný, tak jedním ze majitelů byl a, legenda vůbec celosvětového hokeja, asi nejúspěšnější hráč historie tohohle sportu, Vejn Grecky a tvůj, agent nebo manažer byl Brad Hall, ne? Bobby Orr. Bobby Orr, pardon. Bobby, Bobby Orr, Orr. Pardon. No, v tomhle tom jsem trochu jak Forrest Gump, no? Jsem teda, s Bradem Hallem se potom potkal ve Phoenixu na kempu, když on tam končil kariéru, takže Uh, měl jsem štěstí za tu svou kariéru si opravdu zahrát nebo poznat, jak bývalý výborní hráče, tak si zahrát s dalšíma výbornýma. Takže občas si fakt přijdu jak Forrest Gump. <laughs> no, ale, uh, takže samozřejmě já jsem, že jo, v té Americe jsem se potom neprosadil, vrátil jsem se do Evropy a to je takový ten, takový ten klasický jako postup, že jo, neprosadí se v Americe, čeká se, jestli se vrátí do Evropy, protože ten evropský hokej je považovaný samozřejmě za stupíne, že o stupínek níž než NHL. Byl jsem ve Finsku, kde teda mě hodně limitovalo zranění v té době, ať se na to nevymluvám, tak prostě to, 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 ta realita byla taková. Takže tam jsem toho moc neodehrál, takže pak jsem se vracel do, do, Čech, šel jsem do Sparty. Ve Spartě jsem si to svoje místo tak nějak jako našel, ale prostě Sparta je dost taky specifický mužstvo a byla tam opravdu obrovská konkurence. Ať jsem tam v jednu chvíli si myslel, že jsem fakt jako by hrál výborně, tak zase potom na další sezonu na to moje místo přivedli někoho jiného, takže tam to bylo, tam to bylo taky jako těžký, no a teď jsem odcházel z té Sparty, že? a říkal se, OK, prošel Spartou, měl tam záblesky, tak prostě je tam velká konkurence, třeba v jiným mu to půjde líp, no. A když jsem samozřejmě po dalším roce a půl novým musu jako viděl, kde to moje místo je, že je v podstatě stejný, jako bylo na Spartě, tak už jsem si sednul a říkám, hele, tak to asi prostě tohle to je tvůj flag asi, no. No, a počítal jsem si, kolik peněz vydělávám, tak nějak jsem si udělal takový jako lehký audit. A víš, tenkrát jsem používal jedno finančního poradce, Aha. A tam to bylo taky moje probuzení, no. Já jsem tam, já jsem vlastně za ním přišel a dělal jsem si tady ten, audit je silné slovo, prostě sepsal jsem to, kolik mám peněz, kolik vydělávám, jaký mám majetek a dluhy a jedno s druhým. A napsal jsem mu, hele, pojďme udělat finanční plán a, a s cílem, já už nevím, jaký jsem měl cíl, ve 33, abych měl příjem takový a makovej prostě. Aha. No. A já jsem mu to poslal tím e-mailem, byl jsem na to hrdý, jak jsem to zpracoval hezky. A, a teď jsem čekal, že se mi ozve. Čekal jsem prostě tři dny, pět dní, týden, čtrnáct dní, a on se mi pořád neozýval. Hmm. Tak jsem mu po 14. dnech zavolal, říkám, Hele, koukal si na to, prostě tě, jo, viděl jsem, že to přišlo, no, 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 jako hm, hm. jo. A tam jsem si jako uvědomil, že. A o mě v podstatě v tu chvíli, mě jenom měl takhle v hrsti, jako, že on kdyby mi tenkrát řekl, OK, půjdeš tady tím plánem, domluvil by mi ty investice, kam, kde on by z toho měl ty provize, vlastně, na kterých, z kterých tady ty finanční poradci žijou, že jo. Tak mě, mě mohl v úvozovkách takovým způsobem zmáčnout a vydělat na mě, že myslím si, že by byl i on spokojený. Ale on prostě, způsob, jakým on fungoval, byl takový, že když jsem mu zavolal, že potřebuje tady pojistit chatu, což je pojistka za 12 korun, a on z toho má provizi 240 korun, tak to bylo za 20 minut hotový. No. Protože to byl jednoduchý úkon a on viděl jasně ten výsledek na konci. Ale prostě on nebyl schopný, ochotný, spíš ochotný, nebyl ochotný si sednout k tomu mému e-mailu a čtyři hodiny se nad ním zamyslet a vymyslet to. Mm -hmm. Čímž vlastně mě dotlačil k tomu, že já jsem nekrát chtěl hypotéku, jsem chtěl jsem koupit první nemovitost tenkrát a On mi říká, a já mu říkám, a, a tu hypotéku si zjišťoval, a on mi říká, jo jo, bylo by to asi 70%, by ti půjčili takový úrok tady ta banka. A já, hm, tak jo, tak dík. No, tak to tak mě dovedlo k tomu, že jsem se tady sebral, nakráčel jsem tady do komerčky a, a za hodinu a půl jsem měl vyřízený úvěr. No. A bylo Takže to. vlastně tady to, že on ne, nereagoval, nebyl ochotný tomu věnovat ten svůj čas, tak mě dotlačil k tomu, že jsem to začal všechno řešit sám. A a jsem sam teďka tam, kde jsem. No. A v podstatě to bylo byla uh, ta komfortní situace, ve které dneska jsem, tak je díky tomu, že jsem se prostě rozhodl investovat do těch nemovitostí, což, uh, což vlastně reálně, reálně to znamená tak, že to, že jsem se nebál si vzít hypotéky v poměrně vysoké výši. Nebál jsem se na sebe vzít ten dluh, protože jsem věděl, jak ty, jak ty počty nemovitostí fungují. Hmm. A samozřejmě tím, že to bylo někdy v roce 2011 nebo 2012, tak všichni víme, co ten realitní trh za těch 10 let udělal, a samozřejmě z toho já teďka benefituju. Ty v současné době, to je, si myslím, pěkná cesta. Tak zpravuješ 60 nemovitostí, z kterých 30 je tvých což je... Něco, – něco, něco po 30. no, třeba jako nějak tak to, to. Dejme tomu něco, něco po 30, což je, což je krásný vlastně z toho stavu, kdy jsi kdy, uh, udělal tenhle sen. Dostaneme se i k té cestě. Mě zajímá ještě ten počátek, pokud si ochotnej mluvit buď konkrétně nebo aspoň přibližně, ať uh, co třeba ty hokejista jako ty v té době vydělával. – Já jsem vydělával 130 tisíc měsíčně. – Což samozřejmě byly krásné peníze, a, z jakou, jakou částí jsi se rozhodl pracovat, abys to investoval, abys se dostal tam, kde si dneska? To jde i do Forbesu, tady je ten rozhovor. To půjde do Forbesu. Týmhle, tohle, si <laughs> veme, tohle, si od nás veme, tohle si od nás Forbes. Přesně tak. No, já jsem samozřejmě tenkrát si uvědomil, jako já jsem si nastavil svůj měsíční rozpočet. Hmm. A protože samozřejmě takový ty denodenní utraty jsou, jsou takový neviditelný, že Ty chodíš, tam si koupíš prostě triko na sebe za 700 a ještě tou kartou, že to nevidíš, že reálně nevím, ty peníze, hmm. tak já jsem si tenkrát nastavil, že budu žít s asi 20 tisíc měsíčně, měsíčně, prostě na té ty denodenní. Ty byla ho, dobře ty. Do, do toho jsem samozřejmě nepočítal byt a jakoby... Jo, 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 ale jo, jo. Myslím, na kafička, benzinu, na kafička. Tak, No. A... – Kubo, ty jsi, jsi normální na korunu. <laughs> – Ale já právě nejsem, jako. Já právě nejsem, ale právě, já nejsem. A tenkrát prostě jsem si říkal, budu šetřit, jako hmm. zkusím si to a samozřejmě ne, vždycky jsem se do toho vešel, ale ono tak, aby dobrý bylo, že tam byla nějaká taková ta disciplína. Vzda, že. No. Protože kolikrát, no, že tam prostě byla ta disciplína, no. Takže, takže jsem takhle žil, podle mě, já nevím, třeba 4-5 let. A, a ty peníze, co jsem šetřil, tak jsem prostě investoval do těch nemovitostí, no. Mm. A, a, a jako stálo to, stálo to za to, no. No to teda. A byly tam nějaký kopance, byly tam nějaký slepý ulice? No, jako byli. S, s těma nemovitostmi ani nebyly vlastně. jsi zmínil tady ten, ten velký byt, který jsem koupil jako první, který byl špatná mm. investice. Já s chodou jsem ten byt teďka minulý měsíc prodal, takže vlastně tady s tím časovým odstupem to nevypadá, že tak špatně, jo. Takže, ale vlastně tak to je takový základní pravidlo, že ten čas je milost, ten čas je v těch investicích to nejdůležitější. Dneska, dneska dával na Twitter Radovan Vávra, že jestli chcete něco udělat pro svoje dítě, tak mu od narození až do 18 let posílejte každý měsíc tisícovku na indexový fond SP500 a, a v 18 letech bude to dítě úplně v pohodě. No, když to nerozfrcá samozřejmě potom všechno. takže. Takže uh, ten čas mi v tomhle pomohl a já měl spíš kopance předtím, jsem se nechal taky přemluvit na nějaký investiční životní pojištění, což je totální nesmysl. A tam jsem zahučil peníze, pak jsem investoval do, přes do nějakých podílových fondů, což nebyl takový průšvih, ale prostě ty podíloví fondy jsou často nastaveny, takže na nich hlavně vydělává ten, kdo vám je zprostředkuje, a ta firma, co je zpracuje, takže co to, kdo je, co je zpravuje. Takže něco jsem na tom jako vydělal, neprodělal jsem na tom vyloženě, ale prostě vím, že ty peníze za tu dobu, co tam byly, tak, tak mohli udělat úplně něco jiného, než udělali. Mm -hmm. Vlastně celý tady to portfolio, který je rozmanitý, zastřešuje značka Corace Brown. Ty máš takového neviditelného kamaráda ve jménu Brown. Jak to vzniklo? Já vím, že už to říkal, ale pojď to říct i tady v tom kontextu, mně to přijde a takový usměvný. Mně přijde usměvný, Karla, že ty jsi na to na, nachytal normálně a před natáčením jsi se mě ptal, <laughs> kdo je Brown. <laughs> je to tak, je to tak. No, um, to vzniklo tak, že jsem prostě zakádal firmu a, a znovu jsme zpátku do toho narcismu, Karla, potřeboval jsem tam mít své jméno. <laughs> a nechtěl takže... jsi si ho tam mít, ale zase si nebyl až tak narcistický, aby si ho tam měl sám? Přesně tak, přesně tak. No, takže jsem, jsem si říkal, co bude znít fajn, no, a vybral jsem si takový jako americký jméno, že jsem říkal, třeba s někdo myslet, že má nějakého amerického společníka a bude to dávat větší legitimitu té firmě. A tak jsem tenkrát už uvažoval, no, před má zhruba 10, 11 lety a, a vzniklo jméno Corys Brown a to používám do dneška. Jo, jo, máš ho na mailu, máš ho úplně všude, takže přesně, opravdu, se to přesně. tak, opravdu se to tak tváří. A nebyla tam třeba nějaká uh, říčka uh, třeba s nějakou srandou, nebo vůbec je to, je to prostě čistě, si si vybral Brown, není tam nic víc za tím. Není zatím vůbec nic víc. jako, jsem si vybral takový jako běžný jméno, že vlastně, když to někomu řeknu Brown, tak lidi, kteří třeba nežili v Americe, tak, tak už to jméno někdy viděli, že budou vidět, tak se napíše. Jo, že nebudu muset složit broad bro, 2TVN. Také jsem asi uvažoval tenkrát. No. Ale ještě mi byla varianta napsat to německy, brown, normálně jak se jak to slyšíme. Aha. To, chtěl, to chtěl Jara, Jara klub, který mi dělá grafiku na všechny projekty, ten, ten tlačil brown německy, no, ale okay. nakonec jsme šli tady s tou anglickou nebo ameri, anglickou verzí. Hezký příběh taky. <laughs> uh, Kubo, ty jsi říkal v dovědku vlastně uh, svého příběhu, který je v první knize, jak jsme zmínili. Takže uh, máš v sobě nějaký takový volání, že do budoucna bys si chtěl pořídit toho týlek nebo penzion, tak... Už ne. Už, už, toho máš v plnou zuby. Už to stresuje tolik, že už na to kašleš. No, začíná, začíná se to, začíná to v malinko uzrávat, že mám rád ten svůj čas. Hmm. Nebo, nebo, já se nechci tady jako filozofovat úplně, jo, ale... naopak, naopak, tady my rádi filozofujeme. Jo, já moc, na to, já moc na to nejsem, no, ale prostě už, já měl takový vlny v, tě, v, tom životě. Já jsem prostě třeba do těch 26, 27, tak já jsem to, teď jsem to někomu vyprávěl. Já jsem, já jsem úplně miloval, já jsem hrál fotbalového manažera. Já hrál jsem to někdy, Karle? Ne, já vůbec nejsem já, v tomhle jsem skoro analfabet, ne, že moje děti velmi se v tom vyznají, protože to je samozřejmě generace, tyhle ty playstation, tohleto a uh, můj starší syn v tom není vůbec špatný a já vůbec, já než vůbec se rozkoukám, co mám kam zmáčknout, tak už je to 10.0 a to je úplně zbytečné, takže, já koukám, jak hrajou oni. Tak. Jasný, jasný. No já hraju jako fotbalového manažera. To reálně, to reálně, nehraješ, ale si ten manažer a kupuješ pro. Jo, to není FIFA, stará, FIFA. Tak vidíš, jak tomu nerozumím. Tak vidíš, jak tomu nerozumím. Tak on hraje tu FIFU. a to je strašně zdlouhavá hra. Aha. Jo, to je prostě fakt, a to fakt hraje, to jsou lidi, no mé, na to, hra, on má celý dny. Ja. A já jsem prostě, ti říkám, má tři, čtyři roky v kuse, já jsem má, miloval, jak přijdu z tréninku, rovnou z tréninku domů vohřát, vohřát sídlo nebo něco jsem si někde najet a doma a ve 12 jsem prostě seděl a hrál jsem seděl u toho do večera a to byl prostě moje ideální představa odpoledne. To jsem, to, by, to, tak od takových jako třeba 22 do těch 26. Potom, jak jsem se začal zajímat o ty investice, tak jsem tomu opravdu věnoval hodně času, hmm. hodně čtení, jako koukání na nějaké věci na YouTube a tak. A začal jsem mít takový, a o těch 27, 20, zhruba těch 10 let, třeba do, jako do roku nebo do teď, jsem měl takový to, že když jsem neudělal něco produktivního to odpoledne, tak jsem, se, tak jsem měl takový špatný pocit večer. Jako obvinoval se? No, že jsem, jako, že, jsem toho uděl, že jsem měl něco udělat a že jsem jako prokrastinoval a že jsem měl dělat něco prostě <laughs> užitečného. Pro, proč jsi to dělá? Překl... Proč jsi to dělá? A teďka se mi to znova, teď se mi to celý jako překulilo hezky do, nebo do toho, že už fakt jako, když nemám co dělat, tak si to fakt užívám. Že dovedeš být i hedonista. No, to nevím, co znamená. Ale... To znamená, že si užíváš života. Tak no. Takže uh, teďka takový jako výhledový můj plán je uh, utlumit ty moje aktivity částečně a uh, pokusit se delegovat, co jde, na někoho dalšího a vytvořit si tak trochu víc volného času a, a žít malinko víc v pohodě. Hmm, to, zní, to zní dobře. Mně se líbila jedna věc, když jsme letos po v životě spolu byli na ledě, a, a, což byla pro mě velko, velký zážitek i s klukama, který tady jsou plzinský a a hrajou za mořem, takže to bylo, to bylo fajn. A ty jsi tam řekl jednu, jednu hezkou věc, že vlastně minulý rok, konkrétně v sezóně 2021-2022, se vrátil zpátky v hokeji uh, po nějaký odluce, protože tenkrát, když jsi skončil, tak si říkal, že si toho měl... Uh, plný zuby a vlastně tím, jak si musel furt dělat navíc, tak si byl jako přes, přes ten práh a letos poprvé se, se k tomu dostal, nebo v té minulé sezóně se, se k tomu poprvé dostal tak, aby si měl zase radost. Takže možná i tohle je součást nějakého tohohle otevření, ne? Jo, asi, asi je. No a ty jsi to třeba neměl, Karla, když jsi skončil? Já mám, já mám, tu výhodu, dobrá otázka, děkuju, hm házenou já hrát nemůžu, protože a z víc důvodů je to za prvý házená za mě, komplikovaná si ji jako zahrát jen tak, házená se nechodí moc rád jen tak. Znám kluky, který prostě to hrajou, mají to rádi a hrajou to třeba na nižší úrovni pro radost. Já v mém světě pro mě házená je složitá v tom, že já můžu být jenom vyloženě jako o hodně horší. Já vím, jak by se to mělo hrát, já to vidím, takže jako mě tam bude a já potřebuji dva ty uh, rozměry. Já když jdu sportovat, tak se tam tak vlastně jsem jako závislý na dvou hormonech. A jeden je endorfíny, to známe všichni, že to je ten hormon toho štěstí a z toho pocitu, když to jdu udělat. A druhé je dopamín. A ten je vlastně z toho, že se lepšíš, takže já potřebuji i ten dopamín a ten právě na, na, nalejzám v takových sportech, jako je hokej, tenis, lyžování a tak dále. Takže já si to užívám. Já jsem se celou kariéru těšil právě, že budu dělat i ty v ostatní sporty, protože mám rád sport jako takový, hlavně kolektivní protože já jsem hravej. Já prostě mám nejradši tu hru. Měl jsem v období, kdy jsem i běhal, ale já potřebuji jako tu hru a za mě právě třeba hokej je no na to úplně super a já jsem jak malý kluk. Teď to viděl. Sice za váma, sice za váma vlaju jako papír, ale, ale baví mi to ohromně. A, te, a jak dlouho hráš, Karle, Jste říkal rok, rok? že tak jako klobouk dolů. Samozřejmě jako by na tom skluzu by se dalo pracovat. Souhlasím, na všech věcech, na všech, na všech. Ty jsi milej, ty, ty jsi milej. Samozřejmě na tobě vidět, že máš ty, názve, ty, návyky z toho sportu, kde se postavit, jako přečíst tu hru, kam to asi půjde a že to se jako si z tý házení přeneseš. No. Ale jako na to, že hraješ teda rok a jak často chodíš na let? Jednou až třikrát týdně. A když chodíš na let, tak jako by máš třeba jako trenéra, který ti má ukáže. který Ty ukáže, jenom prostě hrát. Nic, nic jenom zržit, hrát. hrát. Mm -hmm. A pohybuje se prostě, jak ti to přijde. Jako Přesně to... tak, jak mi to přijde nejpřirozenější. No, jako to, na to, že hraješ takhle krátce, tak podle mě si na tom dost dobře. I tam dal nějaký goly, podle jsme hráli nějak to, to 3 na 3 a podle mě ty, ty, ty 23 i, i, golů, ne? Jsem, I, jsem, jsem něco dal, i tam něco spadlo někde, Bůh, no. bůh, bůh mě měl rád a i mi to tam spadlo, Takže, no, ale, ale bavilo mi to ohromně, bavilo mi to ohromně. To je to dobře, to jako, jestliže hraješ jenom rok a nemáš žádného jako trenera, který by tě vysvětlil, tak to klubou dolů jako, že, že to zvládáš, jak to zvládáš. Děkuju, děkuju pěkně. No. Kubo, poslední otázka. V nejbližší době, na co se nejvíc těšíš? má na dovolenou. <laughs> no, já se asi těším, těším se na začátek sezony, já tak nevím, kdy přesně tady ten náš rozhovor vyjde. Tenhle ten Ahoj. náš rozhovor přesně vyjde, natáčíme, dneska je sedmýho, jestli to říkám dobře, sedmýho, devátý a tohle půjde ven devatenáctýho. OK, takže už extra liga začala, takže. Je to tak, a, v, v době, kdy to jde veřejně ven. Ano. Přesně, takže těším se, těším se na začátek, na začátek sezóny a a, a tak ten, mám ještě nějaký výlety naplánovaný v září a těším se tak nějakoby asi, asi ten podzim pojmu jako pracovně a chtěl bych jet na nějakou hezkou dovolenou v prosinci, možná přes Vánoce teďka řešíme, řešíme s přítelkyní, takže uvidíme, uvidíme co, jaké budou možnosti. A, a, takže tak, no. Co je u tebe hezká dovolená? jo, hezká, já jsem, chtěl bych někam do tepla, no. Chtěl bych mm. někam do, někam do tepla a, a samozřejmě koukám, koukám na malé já jsem nikdy nebyl, byl tam, Karle? Ne, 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 ještě se na něj tu přijde. Už, už jednou jsme tam měli jet, ale přišel covid. Jasný. No, takže, ale nevím, ještě vůbec jsem to nezjišťoval, jen tak jako by malenko jsem brouzla po internetu a, a, a nemám nic konkrétního vybraného, takže, takže, tak, no, takový asi jako normální výhled na další, na další měsíce, který bych chtěl zakončit, zakončit, nějakým hezkým pobytem v teple, tak snad, to, snad to vyjde. Říká Kuba Korejs, dnešní host bez frází plus Kubo, děkujeme pěkně za milej, otevřený rozhovor. Vám ostatním připomínám Kubu v příběh, který si můžete přečíst jak v první knize bez frází, tak našich uh, webových stránkách pod názvem Neměnil bych a i jeho druhý příběh, který je jen na webových stránkách uh, pod názvem Bez červeného koberce. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Díky za pozvání, Karla.